Vítejte u dalšího Děláme radost. Dneska se zaměříme na vítěze hračky roku. To je takový speciální ocenění, který udílí odborná porota a Albi vyhrálo v několika kategoriích. My se na ty hry, které dostaly ocenění, dneska podíváme. Druhé místo v kategorii stolních her získala hra Šampioni jablečného království. Je to hra pro celou rodinu, která vychází z takové věhlasné, poměrně dost známé mezinárodní hry, která se jmenuje Sight. Strategická hra, která je náročná, komplikovaná, musíte znát velmi dobře její pravidla. Nicméně šampioni jsou tomu přizpůsobení, aby to mohla hrát úplně celá rodina a hlavně ty děti od 8 let. Což znamená, není to jenom o házení kostkou, ale je to o tom, že budete muset plánovat, strategicky uvažovat, ale jako osmiletý dítě. Teď se samozřejmě vůbec osmiletých dětí nechci dotknout, ale zvládne to úplně každý 8+. Dvě věci, které bych chtěla vypíchnout. Za prvé, ty figurky, které tady vidíte, jsou sice barevné, ale ty, které tam originálně jsou zatím nevybarvený, jednobarevný a vy si je můžete vybarvit podle sebe. No a druhá věc, můžete dokonce hrát i sami se sebou. Druhé místo v kategorii outdoor her dostaly právě tady ty cyklistické deníky, respektive cyklovýlety z příběhy od Kvída. V současné době existují dva exempláře, Jižní Morava a Jižní Čechy. Pokud jste se na nás koukali, když jsme mluvili o takových těch denících cestovatelských, tak vlastně tohle je velmi podobná věc, akorát se to týká kola. Děti mají o zábavu postaráno a vy nemusíte nic plánovat. Máte tam 3 výlety, k tomu spoustu her a hlavně můžete děti zabavit tím, že vlastně mají nějaké informace, které už jsou tady napsané, no a zároveň nacházejí i nejenom informace, ale i poklady a k tomu se vůbec nenudí. Takže tohle to je další věc, kterou můžete určitě využít, pokud se nechcete s dětmi někde nudit, když s nimi jedete na cyklový let. Druhé místo v kategorii hraček, respektive her pro kluky, tak tam se umístily neonové obrázky, které právě teď vidíte. Co to jako znamená? Myslím si, že už i ta krabice vám docela dost napoví, protože přesně takovéhle věci si můžete z barevných drátků, které jsou napojené na elektřinu, respektive na baterie, dělat sami, vytvářet, co budete chtít. Nemusí to být jenom podle šablony tady ta raketa, kterou tady vidíte, a nebo ten létající balon, ale můžete si udělat úplně cokoliv. Fantazii se meze nekladou. Zkrátka, tohle to je velmi kreativní hračka, respektive hra, která teda jako není úplně jenom pro kluky. Já si myslím, že i holky se s tím docela dost zabaví. No a hlavně, hele, podívejte se na tu krabici. Svítí! První místo v kategorii her pro holky, tak tam se umístil nejlepší kamarád, lední medvídek, medvídek anebo panda. Zkrátka, tohle je krabice, která obsahuje všechno možné. Z čeho si pak můžete ušít svýho vlastního mazlíčka. A co je dobrý, všechno je recyklovaný, takže vlastně ničím se neplýtvá. Dokonce je tady i srdíčko, který zašijete dovnitř, můžete tam napsat třeba i nějaký vzkaz, jako třeba podobně v láhvi. No zkrátka je to kreativní činnost, která nejenom holky naučí, že se můžou potom zašívat i ponožky, ale zároveň tím někomu uděláte velkou radost. Nejenom tomu, kdo to vytváří, ale i tomu, kdo to potom dostane. Dostáváme se k těm úplně nejlepším. Tohle, tak to je první místo v kategorii her pro předškolní věk, což znamená pro děti, které ještě nedosáhly na to, aby šly do školy. A zároveň druhé místo úplně v kompletním bodování všech her a hraček, které se umístily v rámci hračky roku, tak to jsou roztančené fixy od Kvída. Tyhle konkrétně, které se týkají těch předškoláčků, tak ty procvičují grafomotoriku. Stejně jako úplně všechny další hry, které jsou od Kvída a roztančené fixy, tak posilují nějakým způsobem dovednosti, které děti mají rozvíjet. No a tady v tom případě si hezky zjišťují, jak se kreslí různé linky. Pak tam máte samozřejmě i mazátko, takže to všechno smažete a zase jdete na novo. A nebo to můžete dát dalšímu sourozenci, aby si vyzkoušeli, jak se vlastně přesně dělají různé tvary, linky a tak dále. A tohle už je absolutní vítěz hračky roku a zároveň taky vítěz v kategorii kreativních a poznávacích hraček. Tohle je chytrý globus, který reaguje s Albi tuškou. Vy, když tam namíříte na cokoliv, tak jednak můžete plnit zajímavé kvízy, dozvíte se zajímavosti o daných státech, městech, zemích. Možná, že se dozvíte třeba i jaká je hymna. Nejenom, že se to dozvíte, ale vy si ji můžete i poslechnout anebo zjistit, jakým jazykem se mluví v té dané zemi. Prostě je toho tam hodně a doporučuji, abyste vyzkoušeli, protože tohle je věc, kterou by měl mít doma každý školák.
Tak tohle byly vítězové hračky roku v podání Alby. Doufám, že jsme vám dali nějakou inspiraci k tomu, jak je vybírat dárky na Vánoce. Kdybyste chtěli další inspiraci, jak dělat někomu radost, tak nás odebírejte a koukejte se na další díly Děláme radost z Alby. Jo, a tohle svítí. Víte to? Ne? No tak třeba to zjistíte.